Dneska naprosto, nevím jak to říct, naprosto šílené. Vůbec jsem se necítil dobře, jak v rozehrávce, tak jsem si pochvaloval, jak mi to jde a všechno, že se tady cítím. Měl jsem dobrý timing, ale přišel jsem na zápas a nevím, jestli ta dvojka je trošku jiný kurt, ale vůbec jsem se do toho nedostal, trefil jsem hrozně moc kicksů. První servis mi moc nešel, díky bohu teda musím po dlouhé době říct, že druhý servis mě dneska hodně podržel a celkově ten zápas byl takový zmatený, no. Nevím, co k tomu víc říct. Co soupeř, překvapil vás něčem, no, jak se vám proti němu hrálo? No, soupeř mě překvapil na začátku, že hodně dobře servíroval zprava ven. A mi dal několik S a víceméně jako i když jsem si tam víc stoupnul, tak jsem byl naprosto bez šance. Naopak mu dělal hodně velký problém druhý servis do backhandu, no. Je nějak asi moc jsem ho neznal, ale nějak moc mě překvapil. Zmínil jste, že to dneska nebylo ono, nemohlo se třeba na tom projevit to, že vlastně se tady ten program dneska strašně dlouho natahoval a na ten zápas se dost dlouho čekal? Ne, to určitě ne, my jsme na to zvyklí. Samozřejmě to je nic moc tady čekat, ale určitě to tím nemůže být. Pořádně jsem se rozsvičil všechno, jak jsem měl udělat, ale jak říkám, nevím, čím to bylo. Bohužel to tak vypadalo, ale každopádně mi to ani moc nevadí, když jsem vyhrál. No. Postoupil jste do druhého kola, tak teď bude asi úkol znít to trošku dostat z hlavy, tady ty emoce, aby to prostě už zítra bylo lepší. Jo, tak já už to mám teď pryč z hlavy, doufám, že se mi o tom nebude zdát. I když jako by k tomu směřovalo mít noční můry z dneška, ale určitě na to co nejrychleji zapomenu. Jsem rád, že jsem vyhrál, zítra je nový den, nový zápas, tak půjdu do toho s hlavou nahoru. Jo, děkuju a gratuluju.